V neděli 9. června vypukl požár v bytovém domě v Třebíči, konkrétně na Novodvorské ulici, který způsobil značné škody. Požár zasáhl čtvrté patro šestipatrového panelového domu, ale poškozeny byly i okolní byty. Evakuováno bylo 21 lidí, z nich tři museli být hospitalizováni kvůli nadýchání se splodin kouře. Celkové škody byly předběžně odhadnuty na 8 milionů korun. Město Třebíč se rozhodlo, že vypíše veřejnou sbírku na pomoc prá právě lidem, kteří jsou postiženi tím, že jejich dům vyhořel nebo byl promáčen, či byl zakouřen právě díky tomu požáru. Ta veřejná sbírka bude od 14.6. Všichni, kteří chcete být solidární s našimi spolupčany, kteří utrpěli do toho poškození, prosím, můžete přispět. Sbírka bude trvat měsíc a my potom rozdělíme finanční prostředky pro všechny oběti, které jsou postiženy tím, že jejich byt byl poškozen. Město Třebíč jde příkladem, odhadovaná škoda je zde 8 milionů korun. My jsme věnovali částku 800 tisíc korun jako 10%, jako symbol toho, že chceme být na straně těch postižených. A teď pevně věříme, že všichni ostatní se k tomu připojí. Veřejná sbírka je významným krokem k tomu, aby se postiženým obyvatelům domů v Novodvorské ulici dostalo potřebné pomoci a podpory na zmírnění následků požáru a následného hašení.